Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný předvánoční čas, dámy a pánové, milí posluchači Svobodného vysílače, od mikrofonu vás zdraví Vítek, jako vždy po 19. hodině každé pondělí, středu a pátek. Čína je skloňovaná ve všech pádech v souvislosti s novým typem koronaviru. Oficiální legenda praví, že neznámý virus unikl z laboratoře ve Wuhanu. Jiná zase, že se na člověka přenesla z netopíra. Jaká je ale pravda, když záhadná úmrtí byla hlášená v Itálii a ve Spojených státech amerických už na podzim 2019? V pořadu se ale zaměříme na národní mentalitu, která Číňany z koronakrize úspěšně vyvedla. Proč probíhá v euroamerickém prostoru takzvaná druhá vlna, zatímco Číně se vyhnula? A lidé tam už řadu měsíců chodí převážně bez roušek. Kde jsou druzy z Bruselu a Washingtonu DC udělali chybu? Hrůznější vizi digitální společnosti ale přináší čínský přístup k technologiím. Pomocí hotovosti už příliš věcí nezaplatíte. Jízdenky, taxíky, nákupy v obchodech, ba i mnoho automatů na kávu funguje na QR kódy z mobilních aplikací. Po ulicích létaly drony skenující obličeje osob, které nedodržovaly bezpečnostní opatření nařízené vládou. Místo armády občany střeží robotické stroje. Co je horší? Představuje Čína laboratoř přechodu na systém digitálního koncentráku Revoluce 4.0? Je hysterie proti čínskému Huawei opodstatněná, nebo američtí jestřáby politicky likvidují lacinou, ale stejně kvalitní konkurenci? Mají čeští čučkaři politické zadání bájit báchorky ve svých zprávách o čínských agentech, přestože zatím žádného nelapili? Je logický zájem 2miliardové Číny o prťavou zemi velikosti čínského provinčního města? Jsou vážně pro Čínu ternem naši důchodci, dlužníci v exekucích a šamponci z neziskovek, soudě podle počtu čínských agentů u nás? Nejenom o tom si budu povídat s Miloslavem Souškem, který strávil přes 11 let v Číně. Pane Soušku, hezký večer, vítejte. Přeji krásný dobrý večer. Než se vypravíme do současnosti, pojďme se tak trochu zhodnotit situaci v Číně od začátku vypuknutí pandemie COVID-19. Vzpomínáme si na začátek tohoto roku 2020, kdy kvůli koronaviru zůstávalo v Číně i po novoročním volnu zavřených mnoho továren, zastavení provozu dopadalo na jednu z největších světových ekonomik i globální dodavatelský řetězec. Víme, že průběh té pandemie se značně liší v Číně a Evropě. Nicméně, jak se podle vás Čína vypořádávala dodnes s touto pandemií? Jak byste to v úvodu hodnotil na té všeobecné rovině, ať se jedná o tu rovinu ekonomickou, anebo třeba i tu sociální sféru? Tak já bych nejdříve chtěl podotknout, a to je asi to nejdůležitější, že obyčejně Evropa i Asie a především Čína se chovají jinak. Máme jinou historii kultury, máme jiné sociální povědomí, máme jiný typ ekonomiky a tak dále. Takže pokud bychom se dívali na všechno jenom očima Evropana nebo dokonce ještě Čecha, tak můžeme dojít ke značně zkresleným závěrům. Pokud je o pandemii, já nejsem lékař, nejsem ani člověk, který by byl vzdělán v jiných medicínských oborech, takže se spíš na to budu dívat jako člověk, který v Číně žil. Za prvé a za druhý, nebo za druhé, jako člověk, který byl vzdělán coby systémový analytik. Takže podívejme se na to tak. Čína a především ta jižní část je jakýsi tavící kotel různých chorob a různé pandemie nebo epidemie tam vznikají celkem pravidelně a dá se říct, že oni na něco podobného jsou částečně zvyklí a částečně připravení. Možná je překvapil ten rozsah, možná je překvapila ta intenzita, ale s o to větší silou a intenzitou se vrhli na to, aby tu pandemii zastavili. Možná v tom je tajemství jejich úspěchu. Takže oni nemají takovéto odevzdání, když vypukne choroba, uvidíme, jak to všechno dopadne, ale aktivně se na tom podílí. Znamená, že ten zdravotnický systém v Číně doznal určité změny před, řekněme, rokem 2003, kdy vlastně v Číně nebo ve Vietnamu, v Číně vypukla ptačí chřipka, že tehdy?
Ano, tak to si pamatuji osobně, protože nejprve se šířila panika a strach, že existuje jakási záhadná nemoc, která kosí lidi a že se neví, jak daleko to dojde a co bude. Proto také tehdy tak byly omezeny lety, na letištích byly teploměry, hlídalo se jakékoliv ohnisko, ale oni už tehdy tak vlastně měli za sebou několik podobných epidemií. A tady ta byla větší a oni se na ní opět vycvičili a naučili se to, že není možné se odevzdát a čekat na to, jak to dopadne, ale že je potřeba udělat aktivní opatření. A protože čínská medicína se výrazně liší od té evropské, myslím tradiční čínská medicína, kde se předpokládá, že nemoc je nejenom choroba těla, ale že to je i choroba ducha, choroba imunitního systému, tak oni se snaží nejprve narovnat imunitní systém, narovnat tu rovnováhu v těle a teprve potom se pouštějí do boje s tou nemocí našimi evropskými nebo americkými, dneska nebo euroamerickými způsoby. Takže pokud oni nevěděli, jak tí rozsah a co ta choroba bude dělat, tak prostě udělali velmi drastické restriktivní opatření, které omezily pohyb osob, které omezily styk osob. Lidé byli dáni do karantény, ale do opravdu intenzivní karantény. Sami se mohli vidět, že za pár týdnů byli schopni postavit nemocnici, ve kterých izolovali všechny, kteří byli potenciálně nakažení. A to je věc, kterou my si neumíme ani představit, protože jsme tady zvyklí tak trochu švejkovat a když se stane něco podivného, tak si z toho nejprve děláme srandu a teprve, když to začne mít velké potíže, tak teprve to vememe na nějakou vážnější strunu. Takže to teď zareagovali rychle. Vy jste tady zmínil právě tu čínskou medicínu, tam to vlastně mají, takže s tím doktorem to berou přesně opačně než my. My platíme doktora, až když nás vyléčí, ale oni vlastně platí toho doktora, když je neléčí a když je on léčí, to znamená, že on tu svoji práci dělal špatně a právě proto ti pacienti za ním museli přijít vlastně, aby je léčil. To znamená, že ten doktor je odměňovaný vlastně nebo čerpá určité benefity za to, že vlastně ten člověk je zdravý a to je vlastně ta nejlepší vizitka toho doktora. Vy jste navštívil třeba, když jste působil v Číně, vy jste navštívil třeba doktora čínského doktora, ryze opravdu čínského doktora? Ano, navštívil, protože když srovnám medicínu, tak pokud si zlomím nohu, tak půjdu radši za doktorem evropským, protože taková ta intenzivní léčba tak je u nás opravdu na skvělé úrovni a myslím si, že náš zdravotní systém je dobrý. Ale pokud jde o to, že mám nějakou nemoc, je to jedno, jestli to jsou játra, ledviny nebo nějaká vnitřní choroba, tak Číňan se nejprve ptá na to, co tu chorobu způsobilo, nebo čínský doktor, a teprve potom zjišťuje vlastně ten skutečný stav věci. A oni mají úžasnou diagnostiku, protože na základě očí nebo charakteristických skvrn na očích, na základě ucha, dlaní a tak dál, tak dokáží predikovat určité choroby a a funguje to. Mně se to potvrdilo také, protože mě řekli, budeš mít nějaký drobný problém. Já jsem se tomu tehdy smál, protože to je nemoc, která určitě nezabíjí a spíše to, jak bych to řekl, rukama českého klasika, slovy českého klasika, že to je povrchové zranění, ale potvrdilo se to a tak ta diagnoza byla správná. Takže a myslíte tedy, sám, že Číňané vyhledávají spíše tu evropskou diagnostiku nebo tu čínskou diagnostiku? Oni jsou čínská diagnostika. Čínská jak? Diagnostika. Čínskou. Ta čínská diagnostika je zkušenostní, to znamená, oni vidí, jak jednotlivé části těla mají vypadat, jak se projevují různé choroby. A navíc oni došli k závěru, který dneska už někteří doktoři u nás také přebírají, a totiž to, že máme nějakou kostru, oběh krve a tak dále. To jsou věci, které umíme změřit, vidět a tak dále, ale oni vedle toho mají ještě jakousi strukturu jinou. Někdo tomu říká dračí žíly, někdo tomu říká rovnováha v těle, to jsou různé názvy, ale v každém případě
jakoby sledují, jak kudy probíhá jakási energie, která může být virtuální, může být reálná. Já to skutečně nejsem doktor, nedokážu to posoudit, ale jedna věc je jistá, že to funguje. Hmm. Oni se vlastně učí to, jak to mají dělat, aby to dále fungovalo, a své žáky zase učí, aby uměli pozorovat a tak dále. To ovšem neznamená, že by tam dneska nebyly moderně vybavené nemocnice, které jsou naprosto srovnatelné s tím, co máme v Evropě nebo v Americe. Rozumím, ono je taky důležité, a to právě si myslím, že Číňané a vesměs ta východní medicína dělá velmi dobře, a to je to, že sledují, jak ten člověk vlastně žije, nejenom co se týče stravy, ale hlavně co ho stresuje. Pokud se setkává třeba se skladbou lidí, kteří ho stresují, histrionská osobnost, a nebo dominantní osobnosti, a nebo narcistické osobnosti, osobnosti, které mu opravdu nedělají dobře, frustrují toho člověka, nějakým způsobem mu nedělají dobře, je tam určitá tenze nebo nátlak na něj, ať se jedná o pracovní život, nebo třeba i můžeme takto profiltrovat třeba své přátelé, známé a tak dále. To znamená, že setkávat se s těmi lidmi, se kterými nám je dobře, a to se týče i třeba rodiny, rodinných vztahů a tak dále, prostě aby ten člověk měl vyrovnaný stav toho života, a to také přispívá k mnoha nemocem, pokud je člověk dlouhodobě nějakým způsobem stresovaný, pod tlakem, frustrovaný, tak se to potom samozřejmě odráží v horším průběhu těch nemocí. Ale abychom se vrátili k té koronakrizi v Číně, hovoří se o 200 až 300 milionech námezních dělnících v Číně, kteří, protože ten virus vypukl v Číně před čínským novým rokem, tak tito dělníci, kteří pracují ve městech, v továrnách, restauracích a tak dále, tak se vraceli do vesnic, domů ke svým rodinám, a tady je právě zastihla ta měsíční karanténa. Je to velký problém, ti pendlující dělníci, kteří mohli výrazně přispět k rozšíření toho viru v Číně, protože vlastně ty čínské provincie ekvivalentně, když to srovnáme s Evropou, tak to je něco podobného jako evropské země v rámci těch vzdáleností, hustoty obyvatel, zalidění a tak dále, tak to je v podstatě Česko, Německo, Rakousko, Polsko, to jsou jako čínské provincie, že když to přeneseme, jo, do té Číny, tak to je něco podobného, a tady se vlastně přes hranice vůbec nesmělo, tak v té Číně to bylo něco podobného asi, že v rámci těch námezních dělníků. Určitě ano, ale to časování bych řekl, že jim relativně šlo vstříc, protože největší pohyb Číňanů tak se děje v okolí čínského nového roku, který přišel až později, kde skutečně se dávají do pohybu ne miliony, ale miliardy lidí, protože Číňan chce na jejich Vánoce, to je na jejich nový rok, tak být se svou rodinou, dávají si červené dárky především, což jsou peníze nebo další věci. Takže to patří mezi povinnost. A ta síla rodiny a rodinného vztahu, tak se mi zdá, že je podstatně větší, než je v Evropě. Třeba v jižních národech, v Evropě, Španělsko, Itálie, tak i tak v Číně jsou ty rodinné svazky intenzivnější. Je to dáno skutečně tím kulturním vývojem. My se díváme na Čínu možná někdy trochu skrze prsty, ale dochované záznamy tak jsou řádově 10 000 let, to znamená, je to jedna z nejstarších kultur, ale navíc kultura, která přežila, protože ať je to Egypt, Sumerové, tak z nich máme pouze některé záznamy, ale nevíme, jak to skutečně všechno bylo, a ta kultura se dále nepřenesla, spíš se jenom transformovala, ale Číňani mají svoji a drží si. A ten vztah rodiny tam je velmi důležitý, protože to, co u nás se už zapomíná, že mladší generace tak je vychovávána tou starší, aby následně se potom starala o tu nejstarší, tak to dneska nám začíná nějak vyprchávat, a dokonce se objevují názory typu, že vlastně proč bychom tady drželi důchodce v rámci koronakrize, že vlastně budou a tak dále. To je naprosto absurdní. A pokud někdo chce odsuzovat Čínu, tak bychom si měli říct, že v tomto jsme daleko horší nežli oni. Oni tu starost o své rodiče berou jako důležitou. No to je možná právě ten atribut, který přispívá k určité degradaci nebo destruování, zániku té západní civilizace, rozkližování těch základních hodnot, na kterých ta mainstreamová média praví, že stojíme, ty evropské hodnoty, a tohle moc evropské hodnoty nejsou. A právě to je možná třeba důvod, proč Byzanc, Osmanská říše,
Babiše, Řím, Mezopotánie, Egypt a tak dále, prostě tyhle všechny kultury, které jste jmenoval, tak v podstatě zanikaly, měly svůj vzestup, ten svůj vzhled, že jo, model vzestup, ano. Určitým způsobem stagnaci a potom sestup a prudký pád, zánik ve válkách a tak dále, v rozpadu. A tohle, pokud si nedáme pozor, čeká i naší kulturu, ale ta čínská kultura vlastně, jak jste řekl, ta 10 000 let drží. A pa co víc, teď ještě expanduje a roste nebývalým tempem. Čím myslíte, že to je způsobené vlastně? To je jediná vlastně kultura, která vydržela takhle dlouho, na rozdíl od těch všech výše jmenovaných. Nejlepší odpovědi, tak by se mohli asi nalézt v knize Umění války. Protože její autor tak říká, že nejvíce dá dobít mírem. A Číňané vždycky, když je mír, tak získávají nejvíce, protože jsou pracovití, protože jsou houževnatí a protože jsou trpěliví. A vždycky, když se pustili do války, tak začali prohrávat a ztráceli. Takže období, kdy je relativně klid, kdy je možné pracovat, tak je pro Čínu, to je podhoubí. Tam se jim daří. Číňané jsou velmi závislí na tom, aby mohli pracovat, ale je to bytostně v ní srostlé nebo s nimi srostlé a zároveň se chtějí vzdělávat. A ten velký rozdíl, když se dneska podíváme u nás na školu, kde se provádějí různé bláznivé projekty, typu, že děti ve škole se vlastně nemusí učit a protože poslouchali učitele a míchají se do sebe různě vzdělavatelné skupiny lidí a tak dále, tak Číňan vzdělání bere jako jednu z věcí, kdy může postoupit ve společenském žebříčku. A není to jenom součástí dnešního systému nebo učení, ale je to transformováno opravdu stovky a tisíce let, kdy vlastně ty vzdělanější, to byly ty písaři a tak dále, tak zastávali lepší posty a čím víc byl šikovný, tak tím šel nahoru. A ten systém práce s tou individualitou, že silnější osobnost, schopnější osobnost má otevřenou cestu nahoru, tak ta se drží celou tu dobu a proto taky čínská kultura v době, jak jsem říkal, míru a v době klidu může expandovat, protože na to mají čas. Vy jste právě nadnesl tu zajímavou myšlenku, tezi, hypotézu, ono to není hypotéza, ono je to v podstatě opravdu realita, protože to svědčí o tom, že ta čínská kultura vydržela opravdu až do dnes, 10 000 let, na rozdíl od těch kultur ostatních, které jsme jmenovali, tak že Čína si svou expanzi nebo svůj růst, kultivaci, zušlechťování té země vydobila mírem. V době míru se jí nejlépe dařilo a to právě, když ta velmoc pozná, tak je to opravdu nejlepší. Ona má ty své možnosti v Jihočínském moři a tak dále, co sleduje a tak, ale v podstatě si hájí ta svá teritoria. Když se jedná třeba o čínskou zeď, tak to byla v podstatě mírová zeď, nebo proč vlastně Číňané stavili tu čínskou zeď? Bylo to vlastně to, co je mělo ochránit před nájezdy těch primitivních kultur z hlubin Asie. Tak určitě ano. Ono se mluví o jedné čínské zdi. Já si myslím, že jich je více, protože se stavěly v různých obdobích a jsou různě umístěné, ale Evropané většinou znají tu čínskou zeď především v okolí Pekingu, která je zajímavá tím, že opravdu dominantní, co by stavba táhne se po vrcholcích hor a sloužila k tomu, aby Čína byla bráněna před mongolskými nájezdníky, protože Mongolové přišli s tou válkou vedenou rychle a zběsile a způsobovali Číňanům nemalé ztráty a Číňané se domnívám, že nejsou až tak skvělí bojovníci, jako třeba byli Mongolové, takže do toho dávali sofistikovanější způsob obrany a to byla právě ta zeď, protože proti rychle jedoucím koním tak hory a navíc ještě se zdí jsou docela dobrá překážka. No. Nakonec se ukázalo, že ale to nemusí být úplně také vždycky nejlepší, protože Mongolové Číny
čínskou zeď objeli a nakonec tam byla nějakou dobu nadvláda mongolských rodů, ale ta čínská historie je tak dlouhá, tak pestrá, že to v tom nebylo asi úplně podstatné. Ta šíře té zdi nemůže být nekonečná, takže oni prostě jeli tak dlouho, až dospěli nakonec té zdi. Kublai Khan, Čingis Khan a tak dále, v podstatě Evropa žádnou stěnu, žádnou zeď neměla, proto v podstatě Mongolové dojeli až na kraj Evropy. Že? Dá se to tak říct a zastavili se vlastně až před divokými Čechy. Teďka se dělám jenom legraci. Jasně. Když jste sledoval, pokud se vrátíme tedy zpět k tomu našemu tématu dnešního večera, ono mě to tak trošku táhne i k tomu vzdělání, k tomu systému vzdělání, třeba školství v Číně a tak dále. To můžeme probrat třeba někde jindy, pokud, milí posluchači, máte třeba i nějaké dotazy, otázky, postřehy, podněty, na co bychom se mohli v příštích pořadech zaměřit s Miloslavem Souškem, tak nám pište na kanál YouTube do komentářů, co bychom třeba mohli probrat, co vás zajímá ohledně Číny. Ale když jste sledoval třeba, že zpovzdálí čínská média, konec konců nikdo nemohl být tento rok v Číně, všichni komentátoři jsou závislí na agenturních výstupech, ale vy, protože znáte i tu řeč, víte, kam zabrouzdat na internetu třeba. Ta situace má dvě roviny, stejně jako u nás úplně. Číňané nepracovali a Číňané nenakupovali tak hojně jako před covidem. A to samozřejmě zbrzdilo ekonomiku, stejně jako u nás, ale tomu se teď věnovat nechci. Každému je tak nějak jasné, že se zpomaluje ekonomický růst, není třeba tím ztrácet vysílací čas. Ale když porovnáte ta opatření v Číně v lednu, v únoru tohoto roku a potom opatření v Evropě následně od března 2020. Postavili se k tomu Číňané zodpovědněji, nebo jaká z těch dvou strategií myslíte, lockdownu, zákazů, opatření, nařízení, nočních vycházení, zákazů a tak dále, se osvědčila? Strategie v Evropě nebo strategie v Číně? Lišily se vůbec něčem? Já se domnívám, že se lišily, ale oni se liší především tím lidským přístupem, protože Číňan dokáže respektovat autoritu a dokáže respektovat příkazy. My jsme přeci jenom svobodomyslnější, ale ne vždycky to musí být dobře. Právě jejich kultura je založená na tom, že někdo řídí, někdo poslouchá. To znamená, ve chvíli, kdy oni dostali nařízeno nebo příkazy, že mají dělat to a to, tak daleko větší část lidí se s tím ztotožní a začne to tak dělat, nežli u nás. To znamená procentuálně, teda myslím. A v tom je jejich síla, že oni jsou schopni zareagovat. To znamená, že i když nevěděli, jaký dosah ta nemoc bude mít, jak se šíří a tak dále, tak to prostě doslova do písmene odřízli a nechali si ten čas na rozvolnění a zvláště pak si musíme říct to, že ten leden a únor, v případě, že by neudělali radikální opatření, tak by pro ně byl doslova do písmena katastrofou, v případě, že by se jednalo o nebezpečnou pandemii a tak dále, protože ten pohyb tam je největší. A jenom k těm opatřením. Já nejsem úplně 100% přesvědčený, že roušky jsou řešení. Je to nějaká část, která pomůže, je to možná symbol. Ale Číňané roušky nosili už dávno předtím při jiných pandemích nebo epidemích, které tam měli. Ale důležité je to, že když to u nich začalo, tak redaktorka jedné naší televize tak se smála tomu, že lidé po ulicích chodí s rouškami. Jo? A to je podle mýho ta mentalita, kterou my pořád nedokážeme pochopit. Že oni, když nevědí, tak se přizpůsobí a zařadí se a dělají to, co se po nich chce. Kdyby to nebylo účinné, tak by to asi nedopadlo tak dobře. Asi to účinné bylo, protože následně se jim podařilo se z toho problému celkem vymanit a dá se říct, že dneska jsou na tom relativně dobře. To samozřejmě, ten průběh scénáře toho koronaviru byl v Číně naprosto odlišný a značně katastrofálnější než právě třeba v Evropě. Ono, v Evropě jsme také byli disciplinovaní v březnu, v dubnu, ale když jsme potom začali zjišťovat, jak to je, že covidová lůžka v nemocnicích dostávají od krizových zdravotnických fondů více peněz, než kdyby se kvalifikovala jako lůžka třeba infarktová a tak dále. Když jsme začali zjišťovat, já nevím, že lidé, kteří mají mnoho jiných diagnostik, tak jsou označovaní, že zemřeli na covid, nikoli s covidem.
prostě se ty statistiky nafukovaly. Adam Vojtěch, ministr zdravotnictví bývalý, tak dal překontrolovat statistiky v červenci, tuším, že to bylo, a ty potom po té kontrole klesly o třetinu a tak dále. Prostě vlády evidentně nafukují, amplifikují, zesilují ty dopady koronakrize, tak potom člověku opravdu vyvstává velmi zásadní rozpor v tom, co vláda nařizuje a v tom, co máme opravdu dělat. To znamená, my zase v naší kultuře, jak třeba čínská kultura je vyspělejší v tom budování míru, řekněme, i když samozřejmě má ty různé válečné výboje a tak dále v Jihočínském moři, ale tak zase ta naše kultura je zvyklá diskutovat a pokud si vláda neobhájí ta její opatření, no tak samozřejmě občané ji legitimně napadají. Víte, statistika věda je, ale já nevím, jestli to je skutečně výrok britského premiéra, a to je to, že věří statistice, kterou si sám sfalšuje, tak ono to platí do dneška, protože čtete čísla, záleží na tom, jak se napíší a jak ta čísla se také vyhodnocují. Takže to já některým nevěřím, radši si dělám obrázek sám, tak co vidím kolem sebe, ale vrátil bych se k tomu čínskému způsobu. Náš rodinný přítel, starý pán, který žije tam v domově důchodců, tak ve chvíli, kdy přišla pandemie a bylo jim řečeno, že musí dělat ta a ta opatření, tak on nám psal ve stylu, my musíme s tím koronavirem bojovat a my nebudeme nikam vycházet a my nebudeme dělat to a my nebudeme dělat to a to. A to není proto, že by nad ním někdo stál s nějakým garabáčem a nutil ho. Oni prostě takhle to vnímají. Je tady nějaké ohrožení a my se v rámci toho ohrožení jak se samkneme a budeme dělat nějaké takové kroky. Pravda je, že toto chápání starého člověka nebo důchodce je asi rozdílné vůči chápání třeba dnešním Číňanům, ty jsou stejně tak benevolentní anebo svobodomyslní jako my, ale zatím si myslím, že u nich ve společnosti tak převažuje ta společenská odpovědnost. Rozumím, možná na to bych chtěl ještě před písničkou navázat, jak Číňané přistupovali všeobecně k těm opatřením, kdy se poprvé 24. ledna uzavřela ta města, včetně Wuhanu, protože někdo hovoří o velké disciplinovanosti Číňanů, ale jiní zase o tom, že si ze zákonů, vyhlášek a různých nařízení nic moc Číňané nedělají a berou to tak nějak laxně. Bylo to jiné s příchodem té pandemie na začátku tohoto roku? Jak jste říkal, že byli všeobecně disciplinovaní? Ne, víte co, ono to je tak jako u nás. Jsou některé věci, které dodržujeme a některé věci nedodržujeme. Ale pokud jde o zdravotní systémy a tak dále, tak oni jsou v tom opravdu odpovědní a vyplývá to trochu z něčeho jiného. Mají velmi nízké důchody a ten důchod je nahrazován tím, že se stará o tu nejstarší generaci, ta generace střední, za prvé. Za druhé, ti nejstarší, tak se starají o své zdraví aktivně a není to jenom tím, že by chodili do lékárny a kupovali si různé prášky, které potom budou kolikat, ale ráno, když vyjdete do města, tak v každém parku a na každém větším plácku, tak uvidíte spoustu starých lidí, kteří tam cvičí tai chi, ale stejně tak tancují španělské tance, další dělají gymnastiku. A to má dva důvody. První důvod je ten, že vlastně opouštějí jakoby rodinu ráno a dají šanci, aby ta střední generace se mohla připravit a jít do práce v klidu, aby v uvozovkách nepřekáželi. A za druhé tím, že se ráno starají o svůj fyzický a duševní stav, tak potom mají menší potřebu léku a lékařské péče. To je pro nás téměř jakoby nepochopitelné, i když dneska nám tady rostou fitnessy a tak dále, ale to už jsou spíš jenom úzce specializovaná zařízení, kde chodí nějaká skupina lidí, kterou to baví. Ale v Číně je ta péče o to fyzické a duševní zdraví ve stáří tak je docela normou.
To je docela zajímavé, takže vy, když jste jezdil nebo chodil do práce, tak jste procházel mezi staršími Číňany, kteří cvičili tai chi a tancovali španělské tance. To bylo také trošku zvláštní, že když jste chodil do práce. Asi vás to v těch prvních rocích asi zaskakovalo, než jste se napozvykl. To překvapí každého a vím, že jsem některé zážitky vypravoval po své první návštěvě doma, tak lidé kroutili hlavou a měli pocit, že si trochu vymýšlím. To tak bývá, taková ta rybářská latina. Nicméně videokamera tak je docela dobrý pomocník a spoustu věcí mám zaznamenáno, takže jsem potom mohl říkat, podívejte se, ale to je realita, tak to skutečně funguje. Ale ono není důležité to, jak to vypadá. Ale mě třeba u našich novinářů a komentátorů s Čínou, tak vždycky chybí jedna věc a že se neptají na to, proč se tak děje. Oni se buď to smějí některým věcem, nebo se kvůli ním durdí, nebo dokonce se rozčilují, pomlouvají a tak dál. Ale nikdy si nepoloží otázku, proč. Proč to ty Číňané tak dělají? Proč to takhle funguje? Jo? A to je přesně třeba i u toho parku. Kdyby šli trošku do hloubky a zapřemýšleli nad tím, že vlastně člověk, který je ve větší kondici a snaží se pro tu kondici něco dělat a nemusí zrovna metat salta, ale už jenom stačí to, že ráno jde do toho parku, projde se, že si tam popovídá s nějakými kamarády, sousedy a tak dále, tak se zvětšuje jeho zdravotní i sociální aspekt. Takže to je důležité a to jsem opravdu v naší televizi ještě neslyšel. No vidíte to a právě otázka proč tvoří základ, fundament charakteristiky svobodného vysílače, protože my se právě ptáme, kdo z toho má prospěch a hlavně proč. A my si teď zahrajeme písničku Miloslav Soušek, který 11 let, přes 11 let v souhrnu strávil v Číně, je hostem u nás na svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek, písnička je právě na cestě. Kdyby se chtěl někdo zeptat proč, tak vám odpovíme, že zhruba 25 minut jsme povídali a proto už je čas na trošku čínské muziky. Hezký večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek na svobodném vysílači, máme po písničce naším hostem, který nás provází dnešním vysíláním, je Miloslav Soušek, který přes 11 let v souhrnu strávil v Číně. U nás se vytýkalo zaměstnancům, že neměli úspory z doby růstu, že si nestřádali, nešetřili peníze na účtech, které by se jim hodily v té první jarní vlně u nás v roce 2020. Zajímavé, že to samé se nevytýkalo třeba podnikatelům, ale jenom zaměstnancům. Ale jaký myslíte, že ta karanténa a nemožnost pracovat měla vliv na Číňany? Jsou Číňané zvyklí spořit, nebo když mohou, tak hodně utrácejí? Jak to mají nastavené v té mentalitě Číňanů? Jsou Číňané hodně spořiví? Tak Číňané mají rádi peníze, možná ještě víc nežli my, snad proto je vynalezli. Ale pravda je ta, že starší generace žije velmi střídně a snaží se být skromná. V naprostém kontrastu je potom, když projdete po centru Šanghaje, Pekingu a tak dále, kde uvidíte mladé kuky, jak se tam prohánějí v Lamborghini a ve Ferrari a tak dále. Takže oni také si vzali spoustu těch negativ z toho spotřebního způsobu života jako jasně. Ale vliv to na ně mělo jaký tedy? Pokud najednou museli zůstat v karanténě, tak jim ty peníze došly, jak se s tím vypořádávali? Číně, zase jako u nás, vláda jim pomáhala nějakým způsobem překonat tu krizi. No to já bych vůbec nepředpokládal, že pomoc toho typu jako u nás, že se do toho lejou peníze za každou cenu, že by tam bylo. Číňan je zvyklý starat se sám o sebe, a právě proto i ta vláda všechny kroky, nebo čínská vláda, které činila, tak činila proto, aby pomohla té společnosti, ale ne konkrétním jedincům. Jo. A oni jsou zvyklí si poradit. Jak jsem řekl, ta čínská kultura je daná v tom tisíciletém vývoji v tom, že každý jedinec se musí snažit. To znamená, že musí mít nějaké zázemí, musí mít přátelé, to můžu jako naší, jako mít přátelé, mít kolem sebe něco, co mu pomůže přestát. To ovšem neznamená, že by tam nebyli lidé chudí a bohatí. No. Stejně tak, jako uvidíte v Bruselu žebráky, tak je uvidíte i v Pekingu. Rozumím, takže tam nefunguje něco takového, jako když
provozovatelé lyžařských center nemají sníh během zimní sezóny, tak potom řvou, že chtějí dotaci, že chtějí po vládě, aby jim něco doplatila. Zemědělci, když špatně sklídí, když mají hodně dešťů, a nebo zase velké sucho během léta, tak zase chtějí dotace, že jim to nevyrostlo, cokoliv, a potom to musí zdražit, i když ty dotace dostanou a tak dále. Prostě individuální dotování skupin obyvatel, tam to něco takového vůbec neexistuje. Ne, to není jejich stylem, ale to ovšem neznamená, že oni nedokáží nalít peníze a finanční prostředky tam, kde potřebují. Jak jsem říkal, Číňané jsou velcí pragmatici a pokud mají zájem na tom, aby nějaký obor vyrost, aby v něčem něčeho dosáhli a tak dál, tak jsou na to schopni soustředit jak soukromé, tak i státní peníze a toho výsledku dosáhnout. Jo? Ale ta motivace... To jsou třeba ty megalomanské projekty, dálnice, přehrady a tak, co tam oni staví, to vyroste velmi rychle. Ale ono to má obrovské důsledky. Jo. Já jsem se také tam smál tomu, že do malé vesnice vede téměř dálnice a že v podstatě k čemu to tam mají, když to je vesnice, která není k ničemu, ale oni se na to dívají tak, anebo ta vláda říká, vy se postarejte o tu infrastrukturu a my se postaráme o ty další věci. A ten, kdo se nepostará o tu svou infrastrukturu, tak my jim taky nic nepřispějeme. Takže oni potom staví si ty silnice z vesnice na nějakou část, kde se můžou připojit ke komunikaci, a vláda staví ty velké dálniční sítě a okruhy ve městech a tak dále. A najednou vidíte, jak vám to doslova do písmene roste jak houby po dešti. Já když jsem přijel do Pekingu, tak tam existoval druhý okruh, což byla část vlastně kolem původních městských hradeb nebo někde na části, kde se městské hradby zbouraly. A když jsem odjížděl, tak fungoval pátý okruh a měli rozestavěný sedmý okruh. A jenom pro posluchače, čísla, když se mluví o Číně a když se mluví o České republice, jsou trošku jináčí. Hlavní třída v Pekingu je dlouhá 40 kilometrů. Takže z toho vyplývá, že ty okruhy, o kterých říkám, to jsou vlastně čtverce umístěné sami v sobě, tak to jsou desítky a desítky kilometrů, dneska už stovky kilometrů okruhů a dálnic kolem Pekingu. To si tady vůbec neumím ani představit. Já jsem z Pardubického kraje a dálnice mezi Mohelnicí nebo Olomoucí a Hradcem Královem nebo Pardubicemi, tak se tady staví, anebo až do Prahy, tak se tady staví desítky let a myslím si, že ještě další desítky let se po ní pořádně nesvezeme. Jo. Takže to je ten obrovský... S těmi okruhy, to jste mě připomněl, oni tam mají 7 a teď už daleko asi více okruhů kolem Pekingu. My tady v Praze stavíme jeden okruh a pořád ho ještě nemáme hotový, ten severozápadní úsek pražského okruhu, jestli pořád ještě není dostatečně hotový, takže to je to takové docela vtipné porovnání. Ale panují spekulace o tom, že kde se vlastně ten koronavirus objevil nejdříve. Američané to házejí samozřejmě na čínskou laboratoř ve Wuhanu, Číňané to zase házejí na Američany, konkrétně laboratoře ve Fort Detrick v Marylandu s nejvyšším stupněm biologické ochrany, do toho ještě Itálie, kde došlo k znovu otevření některých závažných záhadných případů úmrtí z podzimu 2019 a ukázalo se, že tito lidé byli v Itálii nakažení koronavirem. Potvrdil to dokonce ředitel Institutu pro farmakologický výzkum v Itálii, že ti lidé umírali na covid dokonce na podzim 2019, ale ve Spojených státech amerických ředitel Centra pro kontrolu nemocí CDC přiznal před americkým kongresem, že lidé umírali na koronavirus daleko dříve, než vybukl v Číně. Zdravotnická komise ve Wuhanu ještě 11. ledna tohoto roku 2020 vydávala prohlášení, že virus není přenosný z člověka na člověka a tak dále. Jak vy osobně se stavíte k té oficiální verzi úniku bakterie COVID-19 z jakési záhadné laboratoře v čínském Wuhanu? Je to podle vás pravděpodobné v rámci těch ochranných opatření, které čínské laboratoře mají?
anebo stejně jako laxnost Číňanů ve směru k vládním nařízením a vyhláškám, tak stejná laxnost se promítá a odráží i v dodržování bezpečnostních procedur i u tak nebezpečných biologických experimentů a výzkumů v čínských laboratořích. Myslíte, že je to reálné, ten únik, nebo netopír, nebo jak se stavíte k těm oficiálním teoriím? Já bych to trochu parafrázoval. Když po 89. na Staroměstském náměstí došlo k výbuchu, tak jeden můj starší kamarád říkal, to se nikdy nevyšetří. A já, protože jsem byl v té době mladý a nadšený, tak jsem měl pocit, že se všechno musí uvést na pravou míru a že se všechno vyšetří, že se na to přijde. Vidíte, máme desítky let potom a nic se nevyšetřilo. A zhruba stejně bych se k tomu stavil, i pokud jde o koronavirus. Nicméně, když se na to podíváme ne takovou tou metodikou, že mu budeme plácat páté před deváté, ale že si to jenom rozebereme, uděláme si analýzu, tak můžeme říct. Máme vlastně jenom tři možnosti. Za prvé, že se jednalo o přírodní proces náhodný, který se stal. Druhá varianta je, že se jednalo o proces způsobený člověkem, kde se stala chyba, a je úplně jedno, jestli se to stalo v laboratoři čínské, americké nebo nějaké jiné. A třetí věc je, že se jednalo o úmyslný výrobek nějakého člověka nebo nějaké skupiny lidí a pak se to dostalo ven. Když vezmeme tyto tři možnosti, tak nám z toho vyplývá, že máme taky ale tři různá nebezpečí. Pokud to bylo z přírody, tak to znamená, že se to může opakovat znova, může to být v jiném procesu a může to být třeba ještě nebezpečnější. Nicméně měli bychom se naučit, že ta příroda k nám bude se chovat tak, že občas nás zazlobí. Jestli to byla náhoda, že se to někde stalo, no tak potom nezbývá, nežli se ptát, a proč teda si hrajeme s ohněm, proč tady se snažíme o genetické mutace potravin a lidí a léku a ani všeho možného. Jsme vůbec připraveni na to, aby jsme dokázali to pojmout. My jdeme s vědou a výzkumem rychle dopředu, ale zcela tomu chybí filozofie, která by dokázala to udržet na nějakém rozumném stavu. No a třetí možnost, a to je to, že to vytvořila nějaká skupina úmyslně, a zase nebudu fabulovat, která, ale je to jedno, z kterého to bylo státu, no tak potom bychom se na to měli dívat jinak a říci, aha, tak tady hrozí nějaké nebezpečí a ta matka příroda sice nás občas potrápí, ale největší problém asi budou lidi sami pro sebe. A měli bychom se dívat na to, jak to vlastně s tím právem, svobodou, s penězma tak je, jestli toto nebylo jenom varování, že můžou být lidé, kteří jsou schopni vyhubit planetu, svoji své vůli. Jo? A proto se domnívám, že problém koronavirus není problém medicíny, že to je problém filozofie, problém sociální, problém lidské společnosti, která se ocitla na nějakém určitém stupni vývoje a není schopná si s tím poradit. To je fakt, ten krizový scénář odkryje karty a postaví nás před tu hotovou situaci a my v podstatě teď musíme prokázat platnost v tom životě, jak přežít a jakým způsobem se s tím vyrovnat a jak tomu čelit hlavně. To je velmi důležité, potom to ty lidi opravdu prověří ve své podstatě. Já bych vám do toho ještě dal příklad, jo. Tady Praha se pustila do hrdinného boje s Čínou, což je směšné, i když jako román Dona Kichota, tak máme rádi všichni. Jo? Na to se podíváme ještě potom. No. No, ale neočekával bych, že do stejné pozice se dostane pražský primátor. Jo? Ale z jeho ústa a lidí jemu podobný, tak tady přeci znělo, že nám tady vadí turisté z Číny a možná i z jiných států a že vlastně jak by bylo krásně, kdyby teda tady nebyli a tak dále. No a podívejte, jako neuplynulo ani tak mnoho času, najednou tady ty turisty nemáme, najednou máme zavřené restaurace, najednou máme omezený pohyb, a takže ten scénář se vlastně stal. A dostali jsme odpověď na to, jestli to je dobře nebo špatně, že jo? A teď by se znova chtělo zeptat, nejenom proč, ale zeptat se na to, jestli ti lidé, kteří toužili po těchto scénářích, tak jestli jsou dostatečně kompetentní na to, aby byli schopni ty svoje práce a funkce vykonávat, protože
Vidíme, že to není pozitivní. To je právě problém toho, když se novopečení pajduláci začínají míchat do mezinárodních vztahů a zahraniční politiky, diplomacie a tak dále. V podstatě nestačí ani na tu komunální politiku mnohde. Čínští turisté samozřejmě cestují do mnohých evropských metropolí. Žádné zemi čínští turisté nevadí, pouze vadí houbařům z pražského magistrátu, tak to také o něčem svědčí. Nicméně žádná vláda na světě neodkryje karty. Vždycky nějaký objem informací profiltruje a zatají. Pamatujeme na čínského telekomunikačního giganta Tencent, který pustil na web jenom pár hodin necenzurovaná čísla počtu mrtvých, než co veřejně oficiálně tvrdila čínská vláda, než se jim to tedy podařilo zablokovat. Myslíte, že k takovému velkému zatajování informací, co se týče rozsahu a dopadu toho koronaviru, docházelo zpočátku i v Číně, že čínská vláda zatajovala závažné kritické skutečnosti, které pokud by se zveřejnily dříve, tak by mohlo dojít ke zpomalení nebo třeba až eliminaci šíření toho viru v Číně, že prostě čínská vláda držela hodně věcí pod pokličkou? Tak já se domnívám, že všechny vlády nebo všechny režimy tak pracují jenom s určitým množstvím informací, o kterých chtějí, aby je lidé věděli, a ta další část je neveřejná, proto tady máme za celou dobu lidstva různé tajné spolky, ale i tajné služby a utajené informace a tak dál. Já z tohle toho ani tak moc těžkou hlavu nemám, jo, protože ono není úplně rozhodující, jak ta čísla zrovna teďka fungují. Mě spíš jakoby překvapuje to, že se nikdo nedívá na to, co nám ta čísla říkají, nebo o čem vypovídají. Jo? Jestli u nás se nám podaří zastavit koronavirus některými sankčními opatřeními a vedle toho nám umírají lidé, kteří nejsou ošetření z důvodu toho, že některá ta činnost zdravotní byla pozastavena, tak pak by bylo zajímavé spíš porovnat, co byl větší problém, jestli to vlastní onemocnění anebo ta opatření, která se udělala. A zatím tak, jak sleduji, tak nejsem přesvědčený, že horší metlou pro lidi by byl ten koronavirus, než to, co se spustilo. A jestli můžu říct můj osobní názor, tak úplně to nejhorší, co koronavirus přinesl, tak je strach. Jo? A strach ve společnosti je destrukce. Je to něco, co umožňuje, aby se začaly dít věci, které by se v normálním stavu nikdy neděly. A když se podíváte na dokumenty o válečných hrůzách, tak si řeknete, jak je to vůbec možné. A na konci vždycky uvidíte, že tam je ten strach, protože lidé, kteří jsou ve válce, tak se bojí. A bojí se, čím je to intenzivnější, tím se bojí víc. A tím jsou schopni dalších a dalších a hrůznějších a hrůznějších činů. No. Takže celá ta atmosféra strachu, která je tady valena do společnosti, tak mně přijde, že je daleko horší než vlastní koronavirus. Tomu faktoru nebo elementu strachu se potom ještě vrátíme v souvislosti s digitálními technologiemi a takzvaným digitálním diktátem nad vládou, technologickou převahou vlád nad společností, nad občany. Ale co třeba ještě ty případy, a to se také vlastně týká strachu, lékařů, kteří byli pronásledováni a stíhaní v Číně za pravdivé informování o šíření koronaviru, třeba doktorka Ying Hui, také řada novinářů, třeba novinář Heng Shu, pocházející z města Chengdu, nebo Chengdu, já nevím, jestli chás čte jako ano, vše, no. Jasně, Chengdu. Myslíte, že byl enormní zájem to takzvaně ututlat, nejenom z pozice centrální pekingské vlády, ale i ze strany místních vlád těch jednotlivých provincií? Víte, já jsem si všiml článků, které odsuzovaly pana senátora Žaloudíka, kterého považuji za špičkového onkologa a ano. Člověka s vysokými morálními hodnotami a jenom proto, že řekl některé věci jako odborník, tak se na něj vrhli různí novináři, média, různí politici. A to nezapadalo do toho oficiálního narrativu. Takže tak. nevidím vůbec žádný rozdíl, jakoby to, co je u nás a to, co je v Číně.
Tak tam ta opatření, protože tam se jednalo o pronásledování opravdu policií a opravdu restrikce, eliminace, jo, nikoliv, řekněme, na té, řekněme, retorické bázi nebo mediální. Já bych vysvětlil. Je jasné, že čínský režim je daleko více autoritativní, než je náš režim. O tom není nejmenší pochyb. Ale znova je potřeba se podívat na to, jaká mají společenská pravidla, a také je potřeba se podívat na to, jestli jejich společnost je v takovém stádiu vývoje, aby byli schopni přijmout naše pravidla, anebo jestli je vůbec chtějí přijmout. Jo? Jestli pro ně to autoritářství není určitá část jejich svobody, že nemusí přebírat odpovědnost za jiné věci, nemusí přemýšlet nad jinými věcmi a tak dále. To je opravdu spíš na filozofické diskuze a naše noviny a tisk tak většinou jenom odsuzují, ale nepřemýšlí nad tím, proč to tak je. A hlavně ono to pro některé Číňany to je výhodné. Samozřejmě, že se najdou jedinci, kteří jsou soubědomyslnější a ty budou říkat, my to nechceme. A když se podíváte na množství Číňanů, kteří žijí v zahraničí, tam není uzavřená hranice tak, jako jsme to znali my z dětství, že na západ se nemohlo. Číňan, když se chce dostat na západ, tak se dostane. Může se vystěhovat, jsou to různé procesy, více či méně komplikované, ale dá se. To znamená, pokud někdo z nich touží po svobodě, tak se určitě dostane. Já znám i z Číňanů, kteří emigrovali z Číny a šli za tou svojí svobodou, za svojí vizí, za americkým nebo evropským snem a tak dále. Někdo má možná sen, že udělá z Číny Ameriku, tak jedná podle toho, to je jeho problém. To s tím se nedá nic dělat. Všeobecně čínská společnost, si musíme říct dneska, že je spokojená společnost. Proto třeba i ta jejich válka v úvozovkách s koronavirem je úspěšná. K tomu, co jste zmínil, že Číňané jsou vesměs spokojená společnost, přispívá i skutečnost, že mnoho z těch Číňanů, kteří vycestovali do zahraničí, ať už do Evropy, nebo do Ameriky, do Spojených států amerických, tak jsem zaznamenal, kde si informaci zachytil, že se po 10, 15, 20 letech zase vrací zpět do Číny a přináší tam právě ty inovace, které nabrali za tu dobu zkušeností v zahraničí. Je to tak, že se zpět do Číny vrací? Je to tak, ale ono se nejedná jenom o tu Ameriku nebo Evropu, ale obyčejně Číňan tak odchází z domova, odchází vydělat peníze, stát se úspěšným, stát se vlivným, to je jeho životní sen. Ale ta druhá část toho snu je přijít domů a donést to domů a doma ukázat, že byl úspěšný. Jo, takže a to není dneska nic nového, to není jenom, abych řekl, špionáž nebo něco takového. Ne, to je jejich životní filozofie. Vrátit se domů jako úspěšný. To je možná právě součást té kultury, která jim pomáhá přežít a tu pochodeň té kultury v podstatě předávat těm dalším generacím. Když jste dlouhodobě pobýval v Číně, navštívil jste třeba Wuhan, respektive provincii Hubei, nebo třeba sousední provincie, jak to tam vypadá, kdybyste to měl popsat? Jde o typické, řekněme, průmyslové regiony. Navštívil. Podívejte, Čína je průmyslová především kolem pobřeží, potom jsou určité satelity nebo určitá místa, kde ten průmysl vyrostl. I přesto je Čína hodně zemědělský stát. Jo? Oni právě proto jsou potravinově soběstační. A největší jakoby společenské rozpory tak se objevují právě v těch místech, kde je průmysl, protože lidé z průmyslu víc cestují do zahraničí, mají určité povědomí o něčem jiném, ale také mají vyšší výdělky a chtěli by mít ještě větší. A je to takový jakoby motor té společnosti, ale na druhou stranu čínská vláda, tak se domnívám, že se neobává problémů v průmyslových oblastech, ale vždycky se bálí zemědělských povstání nebo aby to povstání nešlo z venkova, nebo aby ty problémy nešly z venkova. A v současné době je venkov asi spokojený.
ten venkov možná posiluje i takové ty tradicionalistické prvky i do těch aglomerací, kdy třeba to známe z České republiky, Plzeň, Praha, Brno, Olomouc, případně i Ostrava, tak jsou takové spíš multikulturněji, kosmopolitněji naladěné. Ten venkov spíše inklinuje k těm tradičním hodnotám té společnosti a to možná právě to promíchávání toho venkova s těmi průmyslovými oblastmi, zónami, tak to posiluje a v podstatě udržuje, že asi to tradiční kulturní obohacení té Číny jako takové. Určitě ano. A tady se pořád někteří lidé diví, proč můžou být spokojení Číňané v některých chudých oblastech. Mně to také na začátku připadalo divné, protože já jsem tam byl poprvé někdy v roce 94 a velká část Číny mi v té době připadala, že to je zakonzervovaný feudalismus. Jo, se vším všudy. A každý rok tak jsem viděl, jak to roste, jak houby po dešti, a to nejenom ty silnice, přehrady, mrakodrapy, ale i ten způsob. A protože jsme velmi často jezdili mimo Peking, tak jsem měl možnost vidět i ten život na obcích. A jak tam postupně narůstala ta mechanizace, ty jednotlivé prvky, které nám připadají třeba jako směšné, traktůrek jednoválcový, který tady nedáte ani do muzea, tak tam to byl vrchol pokroku. Ale ono mě časem došlo, v čem je ta síla. Oni mají pocit, že každý ten den se mají o trošku lépe, než se měli včera. Jo. A to utvrzuje v tom, že to je dobré. A třeba bláznivá myšlenka pro Evropana, se kterou přišel Deng Xiaoping, že vlastně nejprve se udělají jakési ostrůvky blahobytu, to znamená, že nejprve poroste Peking a Šanghaj a pak další města a pak další města a tak dále. A že on to zdůvodňoval tím, že všichni najednou nemůžeme být bohatí anebo úspěšní, ale nejdřív budou jední a pak budou druhý a pak budou tohleto. Tak ono postupně přicházely ty další ostrůvky a oni to jsou dneska už ne ostrůvky, ale kontinenty blahobytu, aby to tak řekl. A tam je ten obrovský rozdíl mezi filozofií Čecha a mezi filozofií Číňana. Ten Číňan na té vesnici čeká, až na něj dojde řada. A nebo si jde přivydělat do města, chce to trochu zrychlit. Jo. Kdežto, kdybyste s touhletou filozofií přišli v Čechách a řekli, tak nejdřív budou bohatí v Praze a pak třeba dojde na Hradec Králové a někdy nakonec na tohleto. Tak vypadaly velmi ostrá slova, jo, na to. A v tom je možná zakonzervovaná, jako by brutálně zakonzervovaná ta jejich klasická čínská filozofie a proto oni to vydržejí. A to, co nám se jeví jako nesmysl, tak oni s tím pracují a jim to připadá, že to je správně. A jsou tam spokojení, to není, prvky hierarchie. To někdo nařídil, oni jsou tak spokojení. Oni tam ctí ty prvky hierarchie, takové společenského vzestupu. Není to takové to stagnující přežívání, oddané, rezignované, apatické přežívání od výplaty k výplatě, kdy člověk vlastně o nic neusiluje, ale tak to se v podstatě neliší ani od určité individualizace společnosti, atomizace společnosti, kdy některé vrstvy usilují o to, aby se měly pořád lépe a lépe. Je jedno, jakými prostředky toho chtějí dosáhnout, či čestnými nebo nečestnými, legálními nebo nelegálními, jak snadno se dostat k penězům, ano. Či prací, anebo jinými způsoby, ale prostě chtějí ten svůj život pořád zlepšovat a i v těch třeba dalších generacích ty rodiče chtějí, aby se ty jejich děti měly lépe a tak dále, tak to je asi něco podobného, že? Vlastně v Čechách i v Číně, že vlastně někteří lidé to chtějí a někteří lidé jsou spokojení s tím, že chodí do té montovny. Nechci nikoho urazit, samozřejmě vůbec ne, ale prostě takové to přežívání od výplaty k výplatě, aniž by třeba o něco usilovali v tom životě dokázat něco víc. Určitě. Motor. Ale v Číně to platí tak, že ten, kdo se nesnaží, tak zemře na okraji společnosti. Jo? Takže oni to vědí a to je paradoxní, že tam se snaží skoro všichni. Každý na nějaké té své úrovni, jo? ale všichni se snaží. Když přijdete na trh si něco koupit, tak se na vás vrhnou desítky prodejců, protože každý aspoň něco, aby aspoň kousek toho úspěchu v tu chvíli měli. Jo? Takže a to je v ní zakódováno. To není, že by jim to někdo přikázal. Je to fakt, když třeba Čechoslováci migrovali, to jsou ty vlny migrace 38, 48, 68, tak až na pár vědců, autorit na akademické půdě a tak dále, filozofů, spisovatelů, kteří žili v zahraničí, v Dizentu, tak
tam nebylo tolik třeba českých nebo slovenských večerek, třeba jo, obchodníků a tak dále. Tady vlastně už víme, že od socialismu už tady vzniká jako hub po dešti mnoho vietnamských a hlavně čínských různých večerek, bister a tak dále. To znamená, že každý ten Číňan opravdu má i tady vlastně ten motor, co dokázat pořád zlepšovat se, vydělávat a tak dále. Určitě, ale tady je také potřeba si říct tu otázku, proč. A vrátím se zase ke knize Umění války, kde zakládání čínských enkláv je v podstatě určitá část strategie, jak dobývat, osídlovat další území, nebo je alespoň ovládat, protože oni pochopili, že ve chvíli, kdy někdo se odstřítne v cizím prostředí, takže nemá sílu, ale když se začnou spojovat, takže tu sílu mají. Jo. Proto vznikají různá ta čínská města a tak dále. Emigrující Čech za starého režimu, tak velmi často asimiloval, a bylo to jedno, jestli v Německu, ve Francii nebo v Americe. Rozumím, zapadl do té společnosti, integroval se. Integroval se, zapadl. Uh-huh. Řada lidí si dokonce měnila jména tak, aby to vypadalo lépe a tak dále. To Číňané neudělá. Číňané prostě Číňanem jakoby pořád. Jo. To je pro Číňana největší jakoby zlem, které se mu může stát, je, když ztratí svoji tvář, když prostě přestane být jakoby tím, čím je, takže pro ně je to velmi silné. A jenom té filozofii, no, my jsme měli štěstí, že jsme měli spoustu významných lidí v naší historii, ale neměli jsme žádného filozofa, který by byl světového významu, kdežto Číňané, ano, protože Konfucius, tak to dneska někteří Evropané považují za náboženství, ale on v podstatě jenom definoval nějaký soubor pravidel, podle kterého by měli lidé žít, jak se chovají chudí, jak se chovají bohatí, jak se chová jeden k druhému, co je dobře, co je špatně a tak dále a proč to tak je. No a paradoxně, i přesto, že se jedná o filozofii, tak se to do určité míry až zboštilo. Jo? Takže oni z toho Konfucia čerpají do dneška. Já jenom uvedu před písničkou věc na pravou míru. Já jsem zmínil v souvislosti s Čechoslováky žijícími v zahraničí, že žijí v disentu a já jsem chtěl žít i v exilu, tak to jenom to uvedu na pravou míru, aby to nikdo zase mi nevynadal v komentářích, že jsem pronesl nesmysl. Miloslav Soušek je naším hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Po písničce, po čínské muzice, čínské hudbě pojedeme dál v našem rozhovoru. Po případě, pokud chcete, milí posluchači, komentujte nám nějaké dotazy, které vás zajímají, postřehy nám. Čemu bychom se příště mohli věnovat, co vás zajímá, na co jste třeba zvědaví. Hezký večer. Zdraví vás Vítek od mikrofonu, posloucháte stále Svobodný vysílač. Naším hostem, který nás provází dnešním večerem, je Miloslav Soušek, který žil přes 11 let souhrně v Číně a se kterým si povídáme nejenom o koronakrizi, ale i o dalších sociálních, ekonomických a dalších rozměrech, které se toho týkají. Myslíte, když jsme se bavili o tom čínském průmyslu, myslíte, že se čínská vláda obávala toho, že řada korporací světových značek i po případném skončení té pandemie, epidemie, jak to chceme nazývat, nebude dál vyrábět svoje produkty lacině v Číně? Společnosti jako Apple už v únoru tohoto roku zavírali, Starbucks uzavřela polovinu svých poboček v Číně a Čína je pro Starbucks vlastně druhým nejdůležitějším trhem hned po Spojených státech amerických. Poklesla výroba také Tesla a tak dále, tak proto možná čínská vláda utajovala nějaký skutečný rozsah té pandemie, prostě z obav, že ty společnosti se už do Číny nevrátí? Tak já nepochybuji o tom, že si jednotlivé parametry upravují tak, jak potřebují, protože, jak jsem řekl už před chvílí, to dělá každý stát, některý více, některý méně. Ale zase ta obava z té budoucnosti a tak dále. No, Číňané postavili svoji filozofii a myslím si, že to byl právě Deng Xiaoping, který na to měl velký podíl, na tom, že je dobře, když Čína vyrábí a vyváží ven. A na druhou stranu, že je dobře, když peníze plynou do Číny, ale netečou ven. A
Ono to je velmi, takže To je úplný opak od našich dividend třeba. Mluví se o otevřené Číně, ale ono to je velmi řízená, otevřená Čína. A Čína před 10, 20, 30 lety tak měla velké požadavky na to, aby se tam dostaly nějaké technologie. Já jsem tam některé technologie prodával, takže si myslím, že ten obor docela znám. Ale na druhou stranu, oni ty technologie přijímají, vyberou si z nich jenom tu část, kterou potřebují, někdy je i zlepšují a následně s nimi jdou ven. Oni vědí, že některé věci, které vyrábějí, nejsou světový top, ale na to, aby uspokojili svůj trh a aby uspokojili i světový trh, tak jim to stačí. A mezi tím získávají čas na to, aby si vyrobili lepší zařízení. Když se podíváme na ty bláznivé spory ohledně telefonu, tak kdybyste někomu řekl před 20 lety, že bude Česká republika zaplavená čínskými mobilními telefony, tak se vám každý vysměje. Jo? Protože zaprvé všichni by řekli, no ale mobilní telefon, to je jakási technologická špička, kterou tehdy dělalo pár firm na světě a asi by nebylo možné předpokládat, že to bude i v Číně. V té době tak velké firmy jako Nokia, Ericsson, Motorola, to byly úžasné značky, které každý Číňan obdivoval a každý chtěl mít nějaký takovýhle telefon. A postupně najednou se začaly objevovat další čínské značky. A když se na to podíváte, tak dneska Nokia je prakticky mrtvá. Ericsson v telefonech tak vlastně už je také mrtvý, kdyby ho nepodrželi Číňani. Nicméně oni teda mají telekomunikační technologie zase jiné, které používají. A Číňané to doběhli a docela si myslím, že ten segment to vládne a vládne ho tolik, že už to velkým výrobcům, a jedno jestli to je Apple nebo Samsung, tak už jim to začíná vadit, protože jim pobírají velkou část toho trhu. Jo. Ale z toho vyplývá jedna věc, hrát si na to, že budeme dusit nějakými sankcemi anebo nějakými možnostmi, já nevím, pandemie a čatví čeho Čínu, tak to je prakticky nesmyslné, protože jejich miliardový trh v současné době už je téměř soběstačný, ale kdyby se přestalo vyrážet do Evropy a přestalo vyrážet do Ameriky, do Afriky a tak dále, tak samozřejmě by to hodně pocítili. Takže jejich slabá stránka je export, ale určitě to není tak, že by z toho byli strachy urodiví, že jedna firma jim vypadne nebo ne, protože ve chvíli, kdy jedna firma evropská nebo americká řekne, my k vám dovážet nebudeme, nebo my vám to dělat nebudeme, tak nastoupí Japonci, Korejci a čertví kdo jiný, kdo to nahradí, takže oni se s tím naučili pracovat a řekl bych kacířskou myšlenku, Čína je na tom dobře, protože dlouhodobě má vzdělané a schopné lidi ve vládě a oni dělají opravdu jakoby pro tu svoji zemi a je to vidět. Můžeme si o tom myslet cokoliv, můžeme je zatracovat, říkat si, že to je špatně, ale kdybych srovnal profesní kvalitu našich úředníků a naší vlády s čínskou, tak bychom se museli hodně červenat. A není to možná právě tak, že Číňané velmi efektivně a šikovně dovedně využili toho, že všechny západní společnosti, téměř všechny, si začaly uvědomovat, že mohou si nechávat lacině vyrábět ty své produkty v Číně. A v Číně, stejně tak jako všude jinde, probíhá průmyslová špionáž. A Číňané dovedně okopírovali nebo obšlehli ty technologie západních společností a začali ty věci vyrábět sami, anebo třeba je i vylepšili progresivně a začali vyrábět sami za lacinější prostředky a samozřejmě i prodávat laciněji. Tímto si Číňané vydobili ten primární trh na trhu, co se týče třeba mobilního operátora Huawei i produktů. Pojďme se na to podívat trošku ze širšího hlediska. Za prvé, Číňan dobrou kopii uznává. Dám příklad obraz. Když je nějaký starý obraz, tak ten má nějakou cenu.
Ale paradoxně, když někdo vytvoří dobrou kopii toho obrazu, tak jeho cena může být nebo být také vysoká, někdy může být i vyšší než ten originál, což je paradox. To znamená, ta schopnost napodobit, schopnost něco udělat, je pro nás plagiátorství, pro ně oni to tak nevidí. Tak to je první věc. Druhá věc je, že čínské chápání věci je, jak ta věc vypadá, kdežto především my tady středoevropanové, Němci, ale i Češi, nebo Angličané a Francouzi a tak dále, tak my jsme zahledněni do toho, aby ty věci fungovaly dobře. My se hnitáme v tom, jestli motor u auta má takové či makové parametry. Toho Číňana to vlastně ani tak moc nezajímá. Toho zajímá, jestli to vypadá jako to druhé auto. Takže proto... Pokud je o plagiátorství, tak si musíme říct, že oni na to mají jiný náhled. Nám se může stát, že to je špatné, ale oni říkají, to tak má být, a když to někdo vyrobil a já to umím vyrobit taky, tak vlastně já jsem taky dobrý, hotovo. Já při svém pobytu v Číně jsem se setkal se spoustou věcí, které mi vadily jako Evropanovi, a hodně mi vadily. Ale na druhou stranu, když jsem pátral po tom, proč tak fungují, tak většinou jsem došel k tomu, že ono to má nějaký reálný základ, který pro mě je špatný, nelíbí se mi, ale má to nějaký smysl. Ale musíme si říct, že většina věcí Číňanama nebyla ukradená, ale do Číny byla dovezena hloupými Evropany a hloupými Američany, protože všichni si mysleli, že za pár korun tam budou vyrábět, no, a ve velkém tam vozili, no a Číňani si to v klidu přebírali a začali se chovat podle toho. Takže byla to ta chuť toho kapitálu levně expandovat, který je uvrhl do toho, že potom že vlastně utopili sami sebe. Jak jste nadnesl, že v rámci těch obrazů ten originál obraz může být stejně dobrý jako jeho úspěšně provedený plagiát a kopie, tak to mě evokovalo, kde si jsem slyšel, že byla soutěž imitátorů v imitaci nějakého herce, třeba plácnu Vladimíra Menšíka, nevím koho přesně, a že ten herec sám skončil někde na třetím místě, že předtím se mustili ti imitátoři. Takže to je možná to v rámci těch čínských obrazů nebo jakýchkoliv technologií, že Číňani to mohou dovést třeba i k dokonalosti, i k lepším kvalitním parametrům. Je pravda třeba, když se bavíme o těch moderních technologiích, je pravda, jak se říkalo, že v čínských městech létaly drony a sledovaly, jestli lidé nosili masky, něco, co si tady dost dobře nedokážeme představit. Ale zase jsme si třeba nedokázali představit, že nás vlády budou skutečně buzerovat s nočním vycházením 15-metrovým rozestupem rozmezím lidí v nákupních obchodech, přičemž se lidé tlačí tělo na tělo zahuštěně před vchody do těch obchodních center, prostě naprosto absurdní buzerace, tak s těmi drony tam třeba není zase tak až vzdálená představa v rámci naší budoucnosti, ale probíhal tam až takový tuhý režim v Číně, kdy místo policie a armády lidi kontrolovali drony na ulicích? Já nemám o tom informace, ale vůbec nepochybuju o tom, že to je možné, protože ta kontrola v Číně vždycky byla, je a bude větší, nežli je u nás. Přijdete do hotelu a před hotelem vám stojí ochranka, u podniků máte nějakou ochranu a tak dál. Prostě ten systém je založený na větším množství sledování, podávání informací, císařský režim jejich, to byl vlastně systém založený na špionech a tak dále. Takže to... Říkám, já jsem to neviděl, ale když se mě na to zeptá, jestli je to možné, tak řeknu určitě ano a s největší pravděpodobností to tak bude. Ale my tady máme to B, jo, protože je otázka, jestli mě vadí, když se na mě dívá kamera na ulici, nebo když nade mnou lítá dron, a nebo jestli mi vadí to, že chlapci, a jedno jestli to je od Facebooku, anebo od jiných společností, se mě přes telefon dobývají do mých dat a do mé ložnice prostřednictvím mikrofonu a tak dále. Já teda musím říct, že to B mi vadí víc. Je to fakt, i v rámci třeba těch chipsetů v mobilních telefonech, nevím, jestli to bylo přímo v Applech, ale probíhala vlastně aféra, kdy tam firmy
přímo západní firmy nainstalovaly tzv. Backdoor, zadní vrátka, které mohli operátoři otevřít. Jmenoval se to Meltdown a Spectre. A tímto způsobem se mohli naprosto hravě vlámat do toho mobilního telefonu a vytáhnout si ta data z toho mobilního telefonu. To znamená, že oni opravdu také mají máslo na hlavě z západní společnosti v rámci špionáže a šmírování, protože to nebylo vlastně na bázi softwaru, ale vložené na bázi hardwaru. Jo. V rámci toho chipsetu oni si tam opravdu vytvořili ten backdoor Meltdown Spectre a potom mohli se prolamovat do těch mobilních telefonů. Ale myslíte, že třeba tohle řízení je předznamenáním totalitářských policejních států s pevným úchopem moci vládami, které třímají ve svých rukou absolutní technologickou převahu s totální kontrolou obyvatel, kterou v případě nepokojů, kdy lidé opravdu dají průchod nastřádanému hněvu proti absurdním šikanózním opatřením, tak tuto technologickou převahu vlády nebudou váhat použít, že Čína je svým způsobem laboratoří pro takový systém kontroly obyvatel. Já samozřejmě chápu, že jde o víceméně spekulativní nebo řekněme fabulativní otázku, jo, ale když nad tím opravdu přemýšlíme z té globální architektoniky, tak pandemie je opravdu fantastický způsob, jak si takové krizové řízení technologické kontroly obyvatel vyzkoušet, protože za normálního stavu by něco takového vůbec nebylo možné. Tak já si myslím, že se to děje, ale děje se to tady už dlouhou dobu, protože nikdo nepochybuje o tom, že telefony, maily a tak dále, že jsou předmětem dalšího slídění. V podstatě jediný, kdo není sledován, nebo kdo není sledován nějak účelově, je ten, kdo je tak bezvýznamný, že k ničemu ho nikdo nepotřebuje. Všichni ostatní nějak sledování jsou, protože stačí si otevřít telefon. První, co na vás vyskočí, je reklama. Druhá věc, že vám začnou jednotliví poskytovatelé IT služeb, tak vám začnou nucovat myšlenku, že vlastně, když jim povolíte, aby ve vašem soukromí mohli trajdat, kde chtějí. Takže že za to budete dostávat řízené reklamy. Zkuste v telefonu vypnout, že nic takového nechcete. Nejde to. Prostě to nejde. Vy dokonce ani ten telefon nespustíte, když nedáte souhlas s tím, že vlastně vás můžou šmírovat. Takže otázka sledování jakoby u nás a v Číně je podle mého jenom povídání o tom, kdo kterou technologii a v jaké chvíli tak používá, ale je to naprosto srovnatelné. Já se obávám ale trochu ještě jiné věci v tom. A totiž to, že už jsem starší generace, tak bych se asi i smířil s tím, že ten stát prostřednictvím nějakých svých policejních a mocenských složek a tak dál, takže nás poslouchá tím zdravým dohlížejícího důstojníka, který určitě s náma má zábavu. Ale na druhou stranu mě čím dál tím vadí víc to, že se do tohoto sledování dostávají soukromé společnosti a že jim jsou otevírány dveře. Jo? Od toho státu pořád jakoby očekávám, že aspoň trochu se k tomu občanovi bude chovat, jako že to je jeho občan, že to nebude jeho komerční nějaká ovečka. Ale vy jste říkal o tom, že ty technologie se využívají. Všiml jste si, kolik soukromých služeb začalo nabízet různé aplikace a různé pomocníky pro koronavirus a proti koronaviru. Jako nejlepší služebník v dané chvíli by bylo, kdyby se lidé zavřeli doma a 14 dní nikam nechodili. Že? Ale vedle toho na ně se lepilo spousta slidičů, kterým chtěli vykládat, že jich soused taky bude mít koronavirus a budou jim nabízet tomu léky, které určitě léčit budou, i když ještě nikdo nevynalezl a tak dál. Takže my jsme předmětem velmi, velmi orwellovského světa a obávám se, že už toho úniku není. Bavíme se samozřejmě o šmírovacích e-rouškách a dalších aplikacích, které samozřejmě to s námi myslí dobře a chtějí s námi zacházet jenom co nejlépe a ochránit nás. To je zajímavé, že v rámci migrační krize a dalších záležitostí klidně jsem importoval několik milionů muslimů, probíhaly tady tím pádem zvýšená rizika teroristických útoků, která se ukázala potom i jako reálná.
a to bylo v pořádku, najednou nás chtějí teď ochránit v rámci koronaviru. Hovoří se samozřejmě o digitální diktatuře nebo digitálním koncentráku. A už teď v Číně, kdo nemá mobilní aplikace, tak i v rámci cestování se nikam moc nedostane. Na nádražích už nemají lístky, všechno bývá vykoupené přes internet z mobilů, letenky na letištích totéž, rezervace hotelů, které jsou obsazené apkami z mobilů. Chcete jet v Číně taxíkem, máváte na taxíky, nikdo téměř nestaví, všichni jedou aplikace typu Uber a z hotovostí nic přímo moc nekoupíte, téměř všechno se platí čtverečkovými kódy a třeba obyčejné automaty na kafe ve školách fungují na čtverečkové QR kódy a z hotovostí si na těch automatech opravdu nic nekoupíte, na mnohých z nich, tedy ne na všech. A to bylo ještě před covidem, mimochodem, co jsem slyšel od lidí. Jo. U nás mnoho věcí je téměř nepředstavitelných. Myslíte, že Čína díky této pandemii poskočila obrovský kus kupředu v souvislosti s touto hrozbou digitální společnosti? Určitě ano, ale já bych se méně obával o Číňany, než se obávám tady u nás. Jo. Protože, jak jsem říkal, že Číňané pořád taková ta dominantní vrstva, která udržuje ten klid, tak jsou paradoxně ty 100 miliony lidí žijící na vesnicích a těm jsou QR kódy úplně jedno. Jo. Takže tam jako ta infiltrace samozřejmě může být do nějaké úrovně, ale má to tam delší časový průběh a tak dále. Další věc, kterou si k tomu musíte připočít, že Číňané jsou daleko větší hračičkové než my. To vidíte na množství užívaných her, jak oni se tím baví. Jako Asiati jsou hravější. Jo, to je jejich výbava, možná právě proto, a oni tomu přistupují daleko více lehkovážně, než my i k těm. Možná, že Evropan má větší historické zkušenosti negativní v tomto smyslu, takže je obezřetnější. Jo, to asi bude pravda. Chtěl bych se ale zeptat na další věc. U nás se spustila druhá vlna počátkem září tohoto roku, ale naproti tomu američtí a britští expati žijící v Číně publikují na YouTube videa z procházek čínskými městy, například konkrétně třeba jedno video město Guiyang z 10. října zachycuje lidi, jak chodí bez roušek, výjima několika, kteří tu roušku nosí dobrovolně, jo. Ale většina lidí na ulicích, a pozor, i uvnitř budov, úřady, restaurace a tak dále, většina lidí chodí prostě bez roušek. Jednoduše Číně se druhá vlna nějakým zázrakem vyhnula. Jak je to možné, když máme věřit té oficiální legendě, teorii, že Čína je původcem a zdrojem té nákazy COVID-19, jak je podle vás možné, že takzvaná druhá vlna vypukla jenom v Evropě a ve Spojených státech amerických, ale v Číně už řadu měsíců lidé chodí bez roušek převážně? Tak to je otázka pro profesionály v oboru šíření virů, ale je asi zjevné to, že ty viry mají svůj způsob života šíření, který postupně slábne a pak zase přijde nějaká jiná mutace a zase začínáme znovu a tak dále. Ale já bych se vrátil úplně k tomu začátku našeho rozhovoru. Podle mého Číňané daleko víc respektují některá pravidla a přijímají je dobrovolně a tím pádem to šíření není tak intenzivní. U nás, když se podíváte na léto, tak do léta se vlastně nic nedělo a najednou po rozvolnění tak tady přišla vlna, která s největší pravděpodobností byla způsobená těmi různými zábavnými večírky, party na Karlově mostě a já nevím čím vším, co se tady dělo. A to znamená, řekl bych, že nám je vlastní neukázněnost, než to ten Číňan si to zafixuje a když budete dodržovat nějaké odstupové vzdálenosti, vyhnete se rizikovým místům a tak dál, tak vlastně on ten virus, a je jedno, jestli to je koronavirus, nebo jestli to je chřipka, nebo tohoto, tak to jeho šíření se samozřejmě zmenšuje, protože matematicky nemůžete vytvářet tu řadu, po které se to bude šířit. Takže já se domnívám, že oni jenom pochopili nejslabší části toho rizika šíření a tím, že se vyhýbají. No a potom ta rouška se už stává jenom symbolem.
Rouška jako symbol, tím končíme třetí čtvrtinu našeho rozhovoru. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, spolu se mnou nás naším vysíláním provází Miloslav Soušek, který prožil 11 let v Číně, ve které dělal biznis, ve které obchodoval a který se s námi poděluje o zkušenosti a zážitky z této nejlidnatější země planety. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, písnička je na cestě a po ní vstoupíme do poslední části našeho rozhovoru. Tady se podíváme na českou zahraniční politiku ve směru k Číně. Zajímavé téma, hezký večer, zůstaňte u nás. Zdraví vás Vítek od mikrofonu na svobodném vysílači, vstupujeme do poslední části našeho rozhovoru. Od mikrofonu vás spolu se mnou i Miloslav Soušek, který strávil přes 11 let souhrnem v Číně, kde podnikal, kde dělal biznis, kde obchodoval a má značné zkušenosti právě s touto zemí. A povídáme si nejenom o koronaviru, ale samozřejmě o sociálních a ekonomických, psychologických a dalších aspektech Číňanů. Zkusme se teď ale trochu od koronaviru odpoutat, poodstoupit od něj a věnovat se české diplomacii. Před časem došlo k vypovězení smlouvy o partnerství mezi Prahou a Pekingem. Smlouvu vypověděl Peking, zároveň Peking oznámil, že s českou metropolí pozastavil všechny oficiální styky. Tehdy se chystala cesta kavárny soldatesky do Tajpeje, do Tajvanu, kam měl původně letět světec Jaroslav Kubera. Po něm tam tedy letěl Miloš Vystrčil navzdory. Proč zase Česko, které je rájem korupce, klientelismu, tunelování, se snaží v diplomacii vystupovat jako ten vznešený vlajkonož, který nese tu pochodeň svobody do Tajvanu, když zbytek Evropy, včetně Spojených států, s Čínou Chile obchodují, všechny korporace si tam nechávají vyrábět svoje produkty, telefony, elektroniku, kosmetiku, to jsme tady v podstatě všechno probrali, zatímco u nás jediný hmatatelný čínský vliv je fotbalový klub Slavie a část politiků, českých politiků, novinářských prostitutek, politologů, akademiků a tak dále, hysterčí a skáče 1,20 m, když se někdo skočí jenom do čínského bystra. Jsou tohle adekvátní reakce podle vás? Ne, určitě nejsou, ale vy jste říkal o diplomacii. Já se domnívám, že diplomacie se u nás chová relativně rozumně a zdrženlivě, protože ta hysterie, tak tady z úplně jiných kruhů. Diplomacie reprezentuje Tomáš Petříček přece jenom, že? Tak nevím, jestli je to rozumné, to k tomu se potom dostaneme. Je to rozhodně v úplně jiné vrstvě, nežli když jsem mluvil o primátorovi Prahy, protože to není diplomat, to je komunální politik. A místo toho, aby dělal komunální politik, tak řeší něco, čemu zjevně nerozumí a na čem si chce vydobít nějaké politické body, protože Praha se mu řídit nedaří, tak se domnívá, že to zakraje něčím jiným. Dělat politiku s Čínou není jednoduché, jako ji není jednoduché dělat ani s Amerikou, ani s Ruskem, protože jsou to velmoci. A jak řekl pan Kissinger, tak Amerika jako velmoc nemá přátele, má jenom zájmy. A ve stejném duchu tak se chovají i ostatní velmoci. A my si nemůžeme hrát na velmoc, protože na to nemáme úplně na rovinu. V České republice žije méně obyvatel než v Šanghaji. Takže co chceme dokázat. To je první věc. Druhá věc je, že ta diplomacie může probíhat na dvou úrovních. Jedna diplomacie je taková ta čistá, politická, a druhá diplomacie je ekonomická. A když už teda komunální politici chtějí se nějak zviditelnovat nebo chtějí řešit nějakou diplomacii, tak by se měli zabývat spíš tou ekonomickou diplomacií. No a Praha ukázala, že dokáže ublížit nejenom sobě, ale i okolí. Oni si hrají na hrdiny, ale jsou to hrdinové jenom když chodí v Praze po náměstí, jinak všichni ostatní, a to já si myslím, že včetně Němců, Američanů, Rusů a tak dále, považují za hlupáky, protože nad velmocí Česká republika zvítězit nemůže. Na to prostě nemáme. Já si myslím, že to je právě problém, když potom na ně vybafnou s nějakou obavou ohledně ruských agentů, kteří přijedou proto, aby je ohrožovali, ta hned zalezou do díry, doslova do písmene, a objednávají si ochranky za veřejné peníze. Takže to jsou ti naši hrdinové. Mně se nesmírně líbí, jak ti pajduláci vřeští, že jsme sebevědomá demokracie, jak si nenecháme od nikoho diktovat ze zahraničí, s kým se máme stýkat, s kým se máme kamarádit a s kým máme mluvit a s kým ne.
ale vzpomínáme si třeba, jak Česko navštívil někdejší předseda americké sněmovny reprezentantů Paul Ryan. V poslanecké sněmovně pronesl plamenný projev, jak věří, že Česko vydá Jevgenie Nikulina do Spojených států. No a šup! 3 dny po jeho odjezdu po půlnoci na velikonoční pátek tajně americký Gulfstream letadlo odlétá s Jevgeniem Nikulinem na palubě a česká vláda necekla ani popel, ani slovo proti tomu a teď budou řvát, jak jsme sebevědomá demokracie, když se u nás řídí hodinky podle Bruselu. Myslíte, že ty zpravodajské hry BIS, která kvičí o čínských agentech, ale zatím se jim ještě žádného nepodařilo chytit a usvědčit, takže to není z jejich hlavy, ale mají prostě notičky z americké ambasády v Praze nebo třeba od někoho jiného, kteří je prostě popichují a dávají jim zákulisí instrukce, o čem mají mluvit, o čem nemají mluvit. Já o vás nechci tady ani faktickou odpověď, protože to nikdo pořádně ani nemůžeme vědět, ale spíš váš odhad, co si o tom myslíte? Tak rozhodně patříme do nějakého seskupení a v rámci toho seskupení tak někdo dělá něco, někdo něco jiného. Občas někdo musí hrát užitečného idiota, což se také nám může stát a možná se i stává. Ale hlavně to, že si zpravodajské služby hrají své zpravodajské hry, to bych nechal úplně stranou, protože to je normální, to se běžně děje a tak dále. Mě spíš vadí taková ta faktická stránka té diplomacie na té ekonomické, na té obchodní úrovni a tak dále, protože měli bychom si říct, co je pro nás výhodné, co je pro nás nebezpečné a k čemu to směřuje. Samozřejmě třeba vzpomínána návštěva Dalajlámy u prezidenta Havla, on tak způsobila to, že řada českých podniků, kteří měli docela dobrou spolupráci a dobrý biznis v Číně, tak tam prostě skončili a, jak se říká, bohem a šáteček. To znamená, na jedné straně jsme mohli říct, hrajeme nějaký hrdiný, nebo hrajeme si na nějakého hrdinu, na druhé straně nás to něco stálo a teď je otázka, jestli to bylo málo nebo hodně. No, když to vezmu od té doby, protože vždycky až teprve čas řekne, co je pravda, ale když to vezmu od té doby, tak tehdy jsme byli země, která měla přebytek vývozu proti importu z Číny. To znamená, my jsme jako exportéři byli velmi, velmi úspěšní. Malá země dodávající do velké Číny a přitom v dobrém poměru. Když se na to podíváte dneska, tak dnes množství exportovaných výrobků z České republiky do Číny je velmi malé a navíc ještě část toho exportu se děje přes třetí země, přes Německo, přes Francii a tak dále. To znamená, že naše úspěšnost ekonomické diplomacie tak je zoufale malá a na rozdíl od toho tak Číňané, tak jsou vítězové, protože když otočíte v krámě zboží a podíváte se, tak tam skoro vždycky najdete, že to je Made in China nebo PRC nebo nějaké takovéhle kódy. To znamená, my jsme si nechali část svého průmyslu doslova do písmene zdecimovat dovozama z Číny a vedou se tady plamenné řeči, ale vedle toho ukažte mě politika, ukažte mě státní orgán, který by se zajímal tím, že zboží, které je vyráběné v Čechách, musí splnit nějaké kvalitativní požadavky a zboží, které se sem valí z Číny, tak ty požadavky nesplňuje a přitom se tady běžně prodává. Takže nám tady selhává nikoliv jenom diplomacie, ale nám tady selhává vlastně celý ten systém toho obchodu a podpory průmyslu, podpory výroby a tak dál. A podporou výroby vůbec nemyslím, že by se měly vzít nějaké dotační peníze a někomu je nasypat. Ale že podpora obchodu, podpora průmyslu, podpora zemědělství je v tom, že ten svůj trh si chráním a chráním ho tak, aby zboží, které nižší ceny, nižší kvality a tak dál, se mně nedostávalo nebo nebylo upřednostňováno před domácím výrobcem.
Když tu vedle sebe stavíme atributy českého exportu, jako je diplomacie a jako je i ekonomika v rámci té diplomacie a na těch kuchyňských vahách je vážíme, co je důležitější, co je méně důležitější, co nám ty vztahy poškodí natolik, že to bude mít i devastující vliv na náš průmysl, na naše hospodářství, podniky. Možná si vzpomeneme ještě na duben tohoto roku 2020, kdy na objednávku českého ministra zahraničí Tomáše Petříčka vznikla analýza, která měla podnítit vyšetřování Číny za to, že nevarovala včas před virem zase české přehnané ambice v rámci světové politiky. A také ta analýza Tomáše Petříčka měla podnítit eliminaci vztahů s Čínou. Myslíte, že se česká zahraniční politika dostává do područí, řekněme, buď amerických jestřábů, neokonů, jak to můžeme nazvat, kteří instruují Česko, aby tu vypracovali analýzu ve snaze poškodit Čínu. Jinde zase Piráti na pražském Magoši provokovali tak dlouho, až Peking vypověděl partnerství s Prahou. Jinde kavárenská sledka vyrazila na truc podnik do Tajvanu v čele s Milošem Vystrčilem. Když se řadíme vlastně ty všechny události do logického řetězce, tak to opravdu vypadá vážně jako cílená zpravodajská hra, řízená kdesi ze zákulisí americkými jestřáby s cílem totálně rozmetat, destruovat vlastně ty česko-čínské vztahy. Nemáte takový pocit? Tak to, já si myslím, že ten pocit má skoro každý. Je otázka toho, co je z toho pravdy, a potom je také otázka toho, co někdo někomu nařídí nebo doporučí a co se potom děje. Já si pamatuju ten starý režim a pamatuju si ty jakoby ambiciozní v úzovkách sazáčky a malé komunisty, kteří prostě byli ochotní jako zapravdat svoji rodinu pro to, aby uspěli. Jo. A já mezi těmi chlapy, nebo chlapci, kteří si pamatuju ze svého mládí, a mezi těmi, kteří dneska se nám tady předvádí, já nevidím zase tak velký rozdíl. Mimochodem společnost Home Credit nejbohatšího Čecha Petra Kellnera si najala agenturu CNB, která měla v Česku vylepšovat obraz Číny u české veřejnosti. Ta agentura měla vytvořit síť odborníků, novinářů, politiků, kteří prý ani nemuseli vědět, že byli něčeho takového součástí. Většinovým vlastníkem té agentury CNB je Tomáš Jirsa, což je někdejší partner mluvčího PPF Group Radima Ochvata. A Tomáš Jirsa je také jednatelem firmy, která stojí za zpravodajským serverem Info.cz. Mimochodem, já si pamatuju, jak kolem toho byl obrovský poprask, obrovská aféra. Když to porovnáme s různými think tanky, instituty, organizacemi, které u nás vymývají mozky žákům základních nebo středních škol o Evropské unii například, i když samozřejmě oni argumentují tím, že jsme prý součástí toho celku Evropské unie, proto je to správně vymývat mozky těm základu a středoškolákům. Jo? Ale máme tu spoustu organizací, které pozitivně vykreslují obraz Německa, třeba Stiftungy různé v rámci druhé světové války a viny Čechů, kteří ty hodné Němce vyhnali, ti zlí Češi po druhé světové válce. Totéž přes americkou ambasádu v Praze máme tu norské fondy, které pozitivně vykreslují prvky juvenilní justice a tak dále. Čím se Home Credit tak prohřešil podle vás, že prolomil to čínské tabu? Přijde vám ten hon adekvátní, že kdo si tady vykresluje obraz Číny, ať z jakéhokoliv hlediska, s jakýmkoliv účelem, a oni se potom hned takto vrhnou, že ta Čína v podstatě v rámci toho ovlivňování veřejnosti se tady vypichuje nad ostatními zeměmi, které také tady mají svoje zájmy a které se také vykreslují pozitivně. Ne, víte co, to je naprosto nepochopení a já si myslím, že to je jenom obraz, řekl bych, hloupé, málo vzdělané a s největší pravděpodobností i angažované novinářské obce nebo části novinářské obce, protože všechny státy tak konají a činí takovou politiku, aby se vykreslovali tomu okolí lépe, nežli ve skutečnosti jsou. Nakonec u nás máme přeci organizace, jako je Czech Trade, Czech Tourism a tak dále, které přeci také se snaží dělat obraz naší republiky ve světě pozitivní, protože chceme, aby na základě toho pozitivního obrazu se něco dělalo. Je úplně logické. Jasně, ale to jsou státní organizace, tam ten Home Credit a CNB, to je v podstatě soukromá organizace. Ale vedle toho, to je přesně ono, vedle toho máte soukromé společnosti,
třeba jako ten Home Credit. Já s nimi nemám nic společného, jejich obchod je jejich obchod, ale rozumím tomu, že oni do svého PR-ka, do nějakého obrazu pro domácí klientely, pro klientely u nich, tak si vytvářejí a je to jejich, je to jako čistě jejich obchod. Kdyby to směřovalo k tomu, že prostě budou propagovat nějaké násilí nebo něco špatného, tak řeknu, dobře, no tak se na to pojďme zaměřit, ale to, že si chtějí jaksi zlepšovat svůj obraz a nebo obraz svých klientů, které mají tam, je to jejich obchod, já bych jim do toho nesahal. Dělají to tady jiné firmy, je to úplně normální, dělají to jiné státy. Já na tom nevidím nic, co by bylo špatného. Jediné, co je na tom špatné, že pár hlupáků z toho dělá kauzu. Třeba čínské triády tady určitě nepropagují. A myslím si, že čínské triády tady určitě budou a předpokládám, že o nich je velmi málo informací, protože kdyby je někdo měl, tak už asi nežije. Já jsem to parafrázoval, jo, protože tady je bouře ve sklenici vody na úplně nesmyslné téma. Jo, dobře, tak si nějaká čínská společnost si zadala nějaký PR-ko. Pak sem přijde italská společnost, bude chtít tady dělat PR-ko na těstoviny a nejlepší těstoviny jsou samozřejmě z Itálie, takže a tak dál. To je přeci normální. Mimochodem v Česku vznikl projekt Sinoskop, což je institut pro současnou Čínu, který má za cíl představit tuto nejlidnatější zemi světa bez zbytečných příkras, ale i zbytečných negací, což je přesně to, o čem jsme hovořili. A když jsme hovořili o té agentuře placené Home Creditem, tak prý měl být součástí toho Sinoskopu i významný český sinolog Vít Vojta, který také tlumočil některým českým delegacím v Číně, včetně prezidenta Miloše Zemana. Myslíte, že jsou potřeba takové projekty, které by kultivovaly veřejnou debatu o Číně, že je mnoho aspektů o této zemi posouvaná mediálně záměrně do, řekněme, hrubě zkreslené roviny? Podívejte, vy jste zmínil jméno člověka, kterého já si nesmírně vážím, protože je jeden z mála, kteří Číně rozumějí, kteří jsou profesionálové, dokážou najít jak pozitiva, tak negativa, dokáží je říct nahlas. A to znamená, jestli si Home Credit najmul takového člověka, tak klobou dolů, najmuli si profesionála. Pokud se jeho závěry někomu líbí víc, někomu míň, tak je to možná dáno jenom tím, že o té problematice vědí méně jak on. Jo? Proč říkám, že si ho vážím, tak on je sinolog a Číně se věnuje celou dobu. Já jsem původem technik a systémový analytik a do Číny jsem přijel jenom kvůli biznisu a proto, abych ten biznis mohl dělat, tak jsem nejdříve se musel naučit ten čínský způsob života a jejich uvažování, protože pokud bych ho nepochopil, tak by se mi tam nepodařilo nic prodat. A ta úspěšnost spočívala v tom, že jsem měl chuť se to naučit. A lidé, jako je třeba pan Vojta, kterého jste zmiňoval, tak oni nežijí tím obchodem, třeba jako jsem žil primárně já, ale žijí tím poznáním a skutečnou znalostí jakoby té Číny. Jo. Takže já jsem jakoby rád za každou informaci, kterou od nich můžu získat, protože potom s ní také můžu pracovat. Já jsem kupu věcí v Číně poznal, ale jak řekl Seneca, že zkušenost je nejlepší škola, ale školné je příliš vysoké, takže mě některá poznání tak mě dala hodně práce, potu a peněz, nežli jsem to pochopil a pak se mě zadařilo. Kdyby mě to někdo řekl dříve, tak by určitě se mě tam začínalo mnohem a mnohem, mnohem z nás, takže pokud někdo chce s Čínou něco mít společného, tak lidi jako je pan Vojta určitě vřele doporučí, aby se věnovali některým jeho pracem, které dělal, protože to stojí za to číst. Přednostně tedy, jak pohlížíte na Michala Koudelku, šéfa BIS, který opakovaně varuje obchodníky, když se bavíme o tom biznisu,
před čínskou špionáží. Viděli jsme to u poslední zprávy BIS, podle které jsou nejagresivnější zahraniční zpravodajské služby operující v Česku, řízené nejenom z Ruska, ale také z Číny, která ve zpravodajských službách prý zaměstnává 100 000 důstojníků, kteří pracují ve firmách nebo institucích. Každá země má své zpravodajské zájmy, ale úplně na rovinu, co by nejlidnatější země světa se 2 miliardami obyvatel spatřovala tak strategicky významného na Česku s počtem obyvatel rovnajícím se trochu většímu provinčnímu městu v Číně s 10 miliony obyvatel. Nejsou ty báchorky o čínských agentech v Česku naprosté fantasmagorie už opravdu? No, to je jenom to nepoznání, jo? Protože my Čínu zajímáme, ale zajímáme ji jenom z jednoho jediného aspektu. A to je naše kupní síla, schopnost vybírat zboží a schopnost nakupovat to zboží. My pro ně jsme malý, ale dobrý klient. To znamená, oni samozřejmě udělají všechno pro to, aby jsme pro ně nějakým tím klientem dobrým byli, protože cokoliv prodají, tak se jim za to vrátí naše peníze. Dokonce i když nám prodají nekvalitní zboží, tak se jim vrátí kvalitní peníze. To znamená, my jsme pro ně důležití. Malí, ale důležití. Nicméně nemůžeme si myslet, že tak důležití, že by bez nás nemohli existovat. A pokud jde o pana Koudelku BIS, to je činnost, která podle mého vůbec nemá být na veřejnosti, a takže tam vidím určitou degradaci toho, že BIS, že se na veřejnosti objevuje. To je, ale víc tomu nemůžu, ani nechci říct, protože to je jiná válka a to se nás netýká. Mě daleko víc zajímá, a to už jsem jednou řekl, jak je možné, že český výrobce třeba, nevím, rádia, ty už tady skoro nevyrábíme, no ale tak, že má daleko horší podmínky pro to, aby ten výrobek vyrobil, dodal na trh a mohl prodávat na tom trhu, nežli čínský dodavatel, který to sem doveze bez jakýchkoliv problémů a prodává to tady bez jakýchkoliv problémů. Nemusí se starat o náhradní díly, o nic takového, prostě se tak stane a nazdar. A tady já vidím velké selhání. Takže z tohoto důvodu mě víc zajímá z hlediska té špionáže v úvozovkách, tak je to, proč mě leze do soukromí Google nebo Facebook a tak dále, proč sledují moji polohu, proč sledují to, které věci nakupuju, komu ty věci prodávají. No, já jsem před pár měsíci slyšel rozhovor člověka, který tady založil nebo řídil velkou antivirovou společnost a považoval jsem je za hrozně šikovný kluky, protože jsem původně ajťák, tak jsem říkal, ty jsou fakt dobrý. No a pak najednou zjistíte, že oni se dali dohromady s mezinárodní společností a data klientů se prodávali veselé dál. Jo. Takže vy si koupíte antivirový program a jste předmětem obchodu s vašima datama. No to je podle mého šílené a ptám se, nemělo by spíš naší policii, rozvědku a tak zajímat, jak je to možné, že se tyhle ty věci dějou. Možná to je nebezpečnější než ty Číňani. To je právě i v souvislosti s tím sledováním v rámci takzvaných černých obchodů s databázemi, ať se jedná o farmacii, ať se jedná právě o elektronizaci služeb a tak dále, tak tam vznikají právě ta rizika. Čím více subjektů má přístup potom k těm databázím, které se postupně elektronizují, než dříve, kdy byly jaksi fragmentované a přece jenom nebylo tak jednoduché všechny ty parametry sehnat o tom daném člověku. Poslední taková otázka moje, jak moc je biznis v Číně oddělený od politiky? Jinými slovy, když v Číně začnete podnikat, myslím teď z pozice zahraničního obchodníka, nikoli přímo Číňana, musíte být prověřený i politicky, když na druhou stranu, proč by někdo chtěl začít dělat biznis v nějaké zemi, kterou by u sebe doma nebo v zahraničí nějak negativně poškozoval nebo kritizoval, to taky nedává smysl. Ale musí být člověk nějak politicky způsobili prověření k tomu, aby začal podnikat v Číně? Já si nemyslím, že by to bylo jenom politické prověření, ale spíš je potřeba si říct, že ten čínský způsob nechce, aby se tam dováželo moc cizího zboží. Oni chtějí dovážet jenom to zboží, které neumějí sami vyrobit,
anebo část zboží, které potřebují, aby si doplnili trh buď kvalitativně nebo něčím a tak dále. Její zájem není dovážet zboží, její zájem je vyvážet zboží. Oni postavili svoji zahraniční politiku, svoji ekonomiku, tak postavili na exportu a na výrobě. A ta metodika se jeví jako úspěšná. Je vidět, že dneska jsou co by druhá nejsilnější ekonomika světa. Některé prameny uvádějí, že dokonce jsou už první. Takže jim se to za pár roků podařilo. Ale hlavně jsou členy Mezinárodní obchodní organizace, měli by dodržovat stejná pravidla, ale vedle toho oni mají své některé podzákonné úpravy, které tam omezují tu činnost cizích firem, a ještě před pár lety tak tam zahraniční firma mohla mít pouze reprezentativní kancelář a vůbec nesměla mít svoji výrobu nebo svoji firmu. To se postupně rozvolňuje, ale vlastně ten cizinec tam má daleko menší šanci na to uspět v tom podnikání, pokud to není nějaká velká firma nebo korporace, která tam navalí peníze, uzavře dohodu s místní municipalitou nebo s vládou a tak dále. Takže obchodování s Čínou, pokud chcete exportovat zboží z Čech do Číny, tak je velmi obtížná disciplína. Přesto se tam mnoho českých podnikatelů pozoruhodně hrne, i v rámci třeba podnikání, co se týče solární technologie a tak dále. Takže co ty Čechy tak láká na té Číně, na tom biznesu v Číně? No, ono se nejdřív vždycky toho obchodníka musíte zeptat, jestli exportuje nebo importuje. Protože importovat z Číny je velmi jednoduchá záležitost. Stačí se podívat na AliExpress nebo podobné servery a zjistíte, že vám dovezou cokoliv, kdykoliv, jakoliv. Když si vymyslíte, že něco chcete kupovat, je to jedno, jestli to jsou hrníčky, sojová omáčka nebo cokoliv, ten Číňan vám udělá, co chcete, doveze vám, co chcete, přepráví vám to, takže máte to vlastně až domů s plným servisem. Tak to mají oni postavený svůj export a svůj proexportní politiku. Když chcete dovízt vy k ním, tak nejprve musíte vůbec se na ten trh nějak dostat, musíte si tam zřídit aspoň nějaké zázemí, narazíte na spoustu různých ochranných bariér a tak dále, musíte projít jejich certifikacema, musíte taky najít zákazníky, což je velmi těžké, protože těch věcí tam je kupa, které projdou. Navíc to zboží, které vy tam vyvážíte s největší pravděpodobností, už se tam vyrábí taky, takže musíte přesvědčit, že ho tam prodáváte právě, protože jste buď to kvalitnější, nebo to asi levnější nebudete. To znamená, je to téměř nereálné se tam dostat. Ale je tady taková vize, že tím, že je Čína velká, že to je velký trh, tak je to mámení, tam je mámení těch miliard lidí, jo. Tomu mámení ale nepodléhají jenom naši obchodníci, naše výrobní firmy, ale tomu mámení podlehly velké korporáty z Evropy, z Ameriky a většina z nich dopadla špatně, teda mimo jiné. Jo. Ale některým se to podařilo a těch pár, kterým se to podařilo, tak ty zase potom vytvářejí ten sen, že se to může povíst, nebo že se to může povíst jiným. Takže já si myslím, že to je víc sen nežli realita, protože Čína na české zboží až na některé výjimečné věci nečeká. Hovoří Miloslav Soušek, který přes 11 let působil a obchodoval v Číně, žil v Číně a podělil se s námi s jeho cennými zkušenostmi v rámci působení v této nejlidnější zemi planety. Pane Soušku, já vám moc děkuji za vaše podnětné a inspirativní vyprávění o Číně. Já se s vámi loučím, mějte se moc hezky a budu se těšit na další vyprávění příště. Mějte se hezky, taky nashledanou. Milí posluchači, pokud se máte chuť zeptat na něco, pokud vás něco cokoliv zajímá, prosíme, zanechte nám váš komentář na YouTube kanále prioritně pod tímto pořadem. My budeme vaše dotazy monitorovat. Budeme je zodpovídat v příštím pořadu, který s panem Souškem budeme natáčet příští rok už 2021. To by bylo všechno. Prosím, klikněte také vpravo nahoře na tlačítko odebírat, respektive přihlásit se k odběru tohoto kanálu, abyste nezmeškali další pořady, které pro vás na Svobodném vysílání
vysílače chystáme. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký večer. Příště se s vámi opět těším na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.